spíš workshopového zaměření. Takže pan Klimek mi plynule převzal slovo, což jsem já, protože nemusím k tomu až tak moc vykládat. A já bych ho tu a jde, ať ho vidět. Jo. Moje bych chtěl jenom ještě připomenout, když je to tam na tom úvodním plátnu vlastně napsáno, že pan Klimek vystavoval nejenom v České republice, taky na Slovensku, v Armenii, Rusku, Rakousku. Podílel se na 3 publikacích, včera jsem říkal jednou z těch publikací je Kyrgyzstán, nebo téma Kyrgyzstánu, jako jo, a o tom asi budete vyprávět. Takže já vás při Boře vítám, dovolím si vám předat malý dáreček. A tentokrát už vám slovo opravdu. Tak já děkuji tady panu starostovi na umožnění výstavy, jednak fotoklubu Přibor, kde jsem tady, jo, ty mi přivítáš? No. A taky mám tady dáreček pro pana starostu, je to knížka o Kyrgyzstánu a o Uzbekistánu, kde jsme tam byli zrovna vybuchla sopka a nemohli jsme odletět, tak si tam musím prodloužit. To moc děkuji, to se se zájmem do toho podívám a srovnám tu dobu, kdy jsem tam byl. Tak, tady mám pro bývalou předsedu taky jednu publikaci. Děkuji. Tak já tež pana Klimka vítám jako za fotoklub Přibor. Omlouvám předsedu našeho fotoklubu, protože nevím, jak by se to dalo řeknu cestě, je v Krkonoších. No asi Nové pondělí, no asi něco takového. Takže ho vítám a Mojmíre, můžeš něco říct tady? No tak jinak, byl jsem tam před 2 roky, jo, tam je to taková skupina cestovatelů tady z Moravy, jsme asi 3, jo, nebo 4, kteří jezdíváme pravidelně, vesměs tam jsou tam Pražáci, kteří jsou skutečně Pražáci kultivovaní, rozumní, jo, tak se s nima dá vyjít. No a je to takový, je to skutečně workshop, jo. Vede to pan Abenasa, což je Armen, který je předseda ČFFU. No a je to teda s titulem mistr FIAPu, což je jeho nejvyšší ocenění, jinak dělá posuzovatele salonů fotografických, jo, který je sice hodně dost, jako, a je prostě soutěž celého světa jednotlivých fotografů a toho se taky zúčastňují. No, k tomu Kyrgyzstánu, no tak ono, ten rozdíl asi těch 30 let by pan starosta tam poznal určitě, jo, protože ta doba tam je trošku jináčí. Je tam vidět, jo, že prostě je tam málo práce, hlavní město je jakž tak na úrovni, je to Bištěk, předtím to bylo tuším Frunze, no a mají ale, co tam je, no tak tam mají nerostné bohatství. Bez nějakých problémů. Tak jo, tak připijem panu Klimkovi na krásné fotografie a na další cestování. Děkuju. Tak pojďte, kdo můžete. Pojďte si na mě. Jo, musím poděkovat. Tak ty nemůžeš, můžeš? Tady bylo závislé, to prostě prováděl pan Janočka. Tak si dáme fotografii. A svoboda. Můžete nebo nemůžete? Jenom na jazyk, jo? Ne na jazyk. Tak, na zdraví. Pojďte si na mě. Kam se díváte příště? No, já jsem chtěl do Indie letos, ale manželka to zakázala. Ne, jsem já a tam ta Indie, tak tam je ještě ten Kašmír, ten Kašmír.